Tak to by tak rychle nejelo. Thank you.
258, hele. Takže 006 241.
Další bastard. Thank you.
kámo. Na jich. Já to mám natočený.
zkráceně. Takže dva měsíce si mi nezapadne na jednu změnu. Kámo, to jsem nevěděl. Kámo, 14. Se vrací, ne? Takže dneska jde po druhý. Tak aspoň to nemluv. Představ si kulometr. Tak to je kulometr, píči, jo. Až do Německa, to jsou podobně vozy DBčko. Je tam DB kluci? Je tam DB. Je tam DB, takže dáš do Německa.